Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Milí kozorozi, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. Já si tady budu chvilinku míchat karty, no a uvidíme, co nám tady vyplyne. Sám jsem na to zvědavý. Takže zrozenci od 19. ledna do 12. února. Vykládáme na měsíc duben. Toto letí.
A tak docela se zdá, že budete mít energie dost. Docela se zdá, že budete mít dost energie k tomu, abyste dokázali udělat to, co potřebujete, abyste s nějakým způsobem ve své situaci zvítězili, ať to znamená cokoliv. To vítězství okolo toho se to vlastně celé točí. Máme tady to eso mečů. Chodím, že tady úspěšně dojde k nějakému zakončení nebo k rozseknutí vztahu. Zdá se, že tady někdo čeká, až ten druhý něco trošku ještě jako pochopí, ten k tomu potřebuje trošičku víc času, aby jako pochopil něco v tom duchu, že ten druhý potřebuje jít svojí vlastní cestou, potřebuje jít za svými vlastními cíly, potřebuje se realizovat. A mně přijde podle těch karet, že ne jakože musí dojít k rozchodu, ale něco v tom duchu, že asi se partnerka přestává bát toho, že by se mohla rozejít. Že vlastně ten partner tady byl celou dobu jako na koni, ve smyslu takového uzurpátora, mi chodí říct, který si myslí možná něco v tom duchu, že se to točí kolem něj. A ta žena jako kdyby se tu emancipovala, že dochází vlastně k rozhodnutí, OK, tak jo, když máš pocit, že to bez mě zvládneš, tak já si můžu jít svojí vlastní cestou. Jo? Nechceš, abych tady dělala masáže? Tak jo, tak se asi rozejdeme a já si zařídím svůj život po svém. Že tady ten partner má jako nějaký výhrady a furt u něčeho jako frflá. Konec konců nad ním stojí slunce, takže on to dělá jako z pozice síly, z pozice moci. A teprve to, že si ta žena rozhodne, že může udělat změnu směru, že se může vydat za svým cílem, bez ohledu na to, jestli její vztah vydrží nebo ne. Mně tam chodí, že vlastně ten muž kalkuluje s financemi. Ona beze mě je neschopná, beze mě se nemůže oprostit. A ta žena tady vlastně něco spočítá v duchu a řekne si, tak jaký mám možnosti. A pak vlastně to odloží stranou. Odloží stranou ten kalkul. Protože ten kalkul s tím ten partner furt jako hraje dál. Mně přijde, že to je taková dokonalá pokrová hra, i když pokru vůbec nerozumím, abych pravdu řekl. Přijde mi, že on dobře zná svoji roli. On dobře ví, co si může dovolit říct, co ne. A vyloženě skutečně kalkuluje s tím, co ta partnerka. Přičemž ale ta finanční stránka věci stojí na ní. Je tady na ní nějaká finanční odpovědnost. Ano, král ho ví, vydělává, ano, taky jako pracuje, ale královna mincí přemýšlí, jak ty peníze využije, co s nima udělá. Je to takové odvážné. A proto jsem i říkal, že vlastně máte to slunce tady jako energii dostatečnou k tomu, abyste udělali nějaké rozhodnutí. Nějaké výsledné tažení. No jo, tomu krále se nelíbí prostě, co ta žena dělá. Jakože se snaží získat si pro sebe nějaký svůj prostor. Je takový alibistický. Alibistický, protože on všechno má, on to zařízený má. Je to ten typ chlapa, co když mu dáte počítač, zaleze si ke svýmu stolu, tak mu je úplně jedno, jestli ta partnerka má nějaký svůj stůl, svůj vlastní počítač, že je vlastně takový neomalený. Zahanbení. A je potřeba ho zahanbit. A jak to uděláte, ženy? Hm? Jak to uděláte? Jak ho zahanbíte? Protože on mi přijde, že jako rád vás má, to ne, že ne, ale taky zná vaše slabiny, takže on v určitou chvíli jako kdyby jo, vy ho můžete zahanbit tím, že si najdete někoho mladšího. A i mi tady chodí ve spojitosti s tím děti, že se dokážete postarat o dvě děti sama. Vždyť co? Jako jestli tady ještě hrajou roli nějaký děti, vždyť já se dokážu postarat i o děti. Je tady takový trošku mocenský boj.
Těhotenství. Něco mi chodí, že tady mezi nima může být i to, že ten muž nechce dítě. Že to může být nějaký mladší pár taky. A ta žena tam může najednou mít, hele víš co, když se mnou nechceš jako rodinu, nedělej si z toho hlavu, já si najdu někoho jiného. Měj se pěkně, žehnám ti na cestu, papalala. Že mi i chodí určitá odnož tohohle příběhu, že skutečně tady dochází i k uvědomění, že partner nechce dítě, tak já si najdu někoho jiného. Ujasnění si priorit. Martin, stydlivost. Muž, který se skrývá, muž, který si nepřiznává věci, jak je vlastně ve skutečnosti má. Muž, který používá velký slova, hospodský humor, muž, který bude říkat slova miláčku, zlatíčko, kocourku, a bude si myslet, že to je to, po čem toužíte. A vy víte, že to je úplně prázdný, to, co říká, že to jsou jenom takový keci. No, hustý. Tak zdá se, že vhodný čas udělat změnu je pro vás jako v partnerství. Jo, jak si až říká, je čas udělat změny, tak asi v partnerství. Máme tady kartu plodu. Takže ono, to těhotenství a ten plod tady hraje jakousi roli. A princip nahoře pozření, princip dole rozpouštění, jiný druh jako výsledek. A je to o tom vlastně, že vaše skutečnost má být pozřena. Jo, že se musí skutečně rozpustit vazby. Chce se to i z hůry konec konců. A to proto, aby mohl vzniknout jiný druh. Jiný druh vztahu, a jiný druh partnerství, jiný druh lásky. A možná i jiný druh ve smyslu toho dítěte. Takže zapřemýšlejte, co je jako potřeba ve svém životě rozpustit. Nebo si můžete na chvilinku zavřít oči. Zavřete si na chvilinku oči, jenom jděte na to srdce a podívejte se do svojí reality. A podívejte se, co se v té realitě teď momentálně rozpouští. Jenom to sledujte. Ani tam nepotřebujete tu představu jako vnášet. Jenom sledujte tu realitu. Můj vztah, moje děti, moje práce, co z toho, moje přátelství se rozpouští. Možná jenom něco, možná všechno. A teď si představte, že z hůry působí síla, která to má všechno pozřít. A teď, když se to všechno rozpustí, i když jste nechtěli, aby se to všechno rozpustilo, tak co vznikne nového ve vašem životě? Mně chodí, že to je druh odvahy, který si máte pěstovat a máte to dělat právě zkustovat tu kartu. Skrz ní, jako kdybyste se měli dobrat podstaty, která vám pomůže osvobodit se z nevyhovujícího vztahu anebo ty věci vyndat na stůl a začít o nich hovořit, aby tam nebyl strach, abyste nebyli skřípnutí pod energií tohoto muže. Tak takhle vyjevily karty. No, já se budu těšit příští měsíc. Nemalý úkol máte, nemalý. Pa, pa, pa.